Proč se mě Válide sultán volá? Znovu mě chce pokárat? Nevím, jen mi řekli, že tě mám zavolat. Nemůže mě poslat do Edirne. Že ne? Chovej se uctivě, na všechno kývni, moc nemluv a nikam tě nepošle. Provinila jsem se něčím, sultánko? Odpusťte. Dala jsem si tě zavolat, aby ses už chyb nedopouštila. V tomto paláci musí těhotné ženy dodržovat určitá pravidla. Nigar Kalfa mě je učila nazpaměť. Opovaž se zapomenout, co ses učila. Dítě musíš porodit zdravé. Proto až tvé těhotenství pokročí, přestěhují tě do zvláštní komnaty. Nebudeš se takhle producírovat v okolí a dělat rozruch mezi konkubínami. Pokud se dítěti něco stane, tak tě zničím. To není tvé dítě, ale patří rodu velkých Osmanů. Dobře si to zapamatuj. Teď už běž. Nigar Kalfo, rozdejte šerbet a sladkosti. Každý ať ví, že Hirem Hatun čeká dítě sultána Sulejmana a slaví s námi. Nigar Kalfo, proč je tu šerbet? Na počest té radostné zprávy, že je Hirem těhotná, dala Válide sultán nachystat pohoštění. Slyšela jsi, je to pravda. Nelhala, je těhotná. Šťastná žena, je odhodlaná. Mahidevran je na tom moc zlé. Žádíš? Nemám zájem. Sulejmane, klidně bych pro tebe zemřela. Šš, ať se Mustafa neprobudí. Mračíš se, co se stalo? Válide sultán, no, nechala lidem rozdat šerbet a sladkosti pro tu konkubín. Oslavuje. Jako oslavovala u vás. Jednou rozdáme chalvu na jejím pohřbu. Nikdo neví, co přinese čas. Válide sultán vás volá. Volá mě k sobě, aby mě utěšila? Aby řekla mlč a čekej, proto mě volá? Chce mi říct, že i když umřu smutkem, musím přijmout svůj osud. Mě, že jsem se o vašem vítězství dozvěděla od vás. Děkuji Bohu, že vyslyšel mé modlitby. Můj syn ještě zajistí Osmanské říši mnohá vítězství. A jaké to bylo vítězství, sultánko? Vezírec Ludvík prý vzal do zaječích a skrývá se. Oznamte to lidu, ať mohou začít slavnosti. I my připravíme našemu vládci velkolepé oslavy při příležitosti jeho návratu. Jak přikazujete, Válide sultán? Ale ještě bych se vás s dovolením rád na něco zeptal. Bátur Bey má velký strach. Vaše konkubína se stále ještě neuzdravila. Už to trvá dlouho. Je prostě uchvácen její krásou. Co máme dělat? Její stav je stále vážný.
A léčba se zdá být beznadějná, Paša. Opravdu? Och, to ne. Taká škoda. Je tak mladá. Vyrůstej, maličký, vyrůstej. Irem, a co když to bude holčička? Abys nebyla zklamaná. Tohle dítě bude chlapec, vím to. Bude to chlapec. Můj syn bude sultánem jako jeho otec. Bude králem. A pro matku udělá vše na světě. Děvčata, neprocházíte se tu jen tak. Jděte dolů. Čeká vás Krejčová. Já tam hned přijdu. Jirem, otevři. Jirem, tak... Jirem, pojď se mnou, ano? Co je? Kam jdeme? Něco máš na práci. Jsem těhotná. Nic nedělám. Jirem, říkám, abys šla, tak pojď. Pro své dobro, no tak. Dobře. Řekla jsi pro mé dobro. Přísahej, že to... Není špatné. Ne, není. Pojď, budeš mít radost. Tak pojď. Tohle je hedvábí z bursy. Toho kousek chci. Ta barva nesluší tobě. Ale mě. Tu nedám. Vem si jinou. Už mě z vás dvou bolí hlava. Však se dostane na všechny. Paní Hirem, Bůh žehnej. Narostlo ti břicho. Teď ti nic pořádně nesedne. No tak, Hirem, vyber si kteroukoliv chceš. Ať ti mohou ušít krásné nové šaty. Nelíbí se mi. Tohle nosit nebudu. Nigar Kalfo? V mé truhlici jsou látky, které mi daroval sultán. Tyhle ty látky. Na sebe nedám. Jen to nejlepší hedvábí. To je hodné sultánu. Dejte to z cesty. A odveďte pryč tu šeredu, která není hodna našeho vládce. Šeredy, které doteď byly v harému, odejdou. Zůstanou tu jen krasavice. Starý palác je plný konkubín, jako si ty. Moc dobře tam zapadneš. Jak může z paláce odejít ta, co porodí prince? Odkud víš, že budeš mít chlapce? Vím to. Bude to chlapec. A pak to bude znovu chlapec. A znovu chlapec. A znovu chlapec. Doufám, že zemřeš v porodních bolestech. To mi dala lékař na uvolnění. Dala jsem vám pár kapek. Větší množství může zabít. Pukne srdce a otráví to krev. Mustafa. Jen se podívej na tyhle látky.
Jsou moc krásné. Pravé. Proto jsou mě hodné. Jestli neudržíš jazyk za zuby, skončí to s tebou zle, Hirem. Co jsi řekla sultánce Mahidevran? Jak se jí skřivila tvář? Že jsem se opravdu začala strachovat, že od ní jednu schytáš? Neboj se. Nic mi nemůže udělat. Mám sultána Sulejmana a taky mám prince. Narodí se mi syn. A co když se něco stane? Co když to bude dívka? Je tu tolik věcí, co nás ani nenapadne, že by se mohly stát. Modli se k Bohu, ať je všechno dobré. Sluší mi to, eh? Nejde mi to. Hraju špatně. Neříkej, že ti něco nejde. Snaž se. Co je to? Je tady válka. Už dorazí. Děvčata, uklidněte se. Střílejí z děl na počest našeho vladaře. Prý jsme dobili Bělehrad, zvítězili jsme ve válce. Vrací se. Můj vládce, sultán se vrací domů. Sultáne, z hlavního města přišly listiny a dopisy. Jsou zde dokumenty od hlavního účetního, správce pokladny a dopis od Hirem. Dokumenty nechám na potom, dej mi dopis od Hirem. Jste zdrojem mého štěstí. Hirem se toužebně a s pokorou klaní zemi, kterou poctíte svými kroky. Sultáne mého štěstí, žár odloučení spaluje mé srdce. Mám ještě jednu dobrou zprávu. Hirem prý čeká dítě. Tady nic takového není, odkud to víš? Dostal jsem zprávu z harému výsosti. Dáli Bůh, bude to princ zdravý jako řípa. Drahý Bože! Kolikrát si už dnes potěšil svého Sulejmana? Mají začít střílet z děl? Můžou, Ibrahime. Synu. Přijel náš vládce. Dnes nás uvidí, dáli Bůh. Co když nepřijde? Co když si nás nezavolá? Co když uvidí Mustafu s matkou a zapomene na nás? Ne, ne. To by neudělal. Že ne, synku? Jsi tu ty? Jsem tu já. Budeme částí dynastie. Nekopej, nezvedl. Slyšel jsi, můj milovaný synku? Tatínek přijel. Můj synu Mustafo. Synku. Mustafo. Hm.
báli tě? Ty, můj hrdina, můj milovaný synu, vládče, vítej. Raduj se, Hirem čeká dítě. Vím to, matko, jsem štěstím bez sebe. A skutečně, zvědové nezahálejí, co? A ty, Jim, tvou krásnou tvář už chci vidět jen se smát. Mustafo. A zavři za sebou. Podívám se jenom z dálky. Aspoň zahlédnout jeho krásnou chůzi. Ještě jsem neviděla jeho tvář. Jeho výsost se nejdřív musí přivítat s rodinou, která ho toužebně čekala. S matkou sultánkou z Hatidže. Uvidí se i s tou ženskou. Ano, samozřejmě. Je sultánovou ženou. Součástí rodiny. A co jsem já? Já nejsem žena sultána Sulejmana? Nejdřív mu poroď syna. A pak budeš také součástí. Porodím. Však uvidíš. Dám mu silného syna. Gilšach, máš mě ráda? Co je to za otázku, paní? Samozřejmě. Udělala bys pro mě cokoliv. Dala bych svůj život. Nechci, abys dala život. Chci vzít život Hire. Říkala jsi, že větší množství zabíjí. Vem si tu lahvičku. Večer jí to dej do jídla. Ať zemře. Ať už nedožije rána. Ale výsosti, jak to mám provést? Do sultánovy komnaty nemůžu. Někoho si sežeň. Podplať ho, kolik je třeba. Pak se vrať a můžeš si přát cokoliv.
Thank you.